Já vás tady vítám na dnešním slavnostním otevření čistírny odpadních vod v obci Podhradní Lhota. Podhradní Lhotě otevřeli čističku odpadních vod. První etapa pro obec ta jednodušší etapa, nastane pro občany etapa druhá, a to je vlastní připojování svých domků na kanalizační síť. Čistina od Podhradní Lhotě je dimenzována 720 ekvivalentních obyvatel, což při současném počtu občanů do 600 je i s dostatečnou rezervou na budoucí rozvoj. Jedná se o typ čistírny mechanicko-biologické. Z odpadní vody odstraňujeme mechanickou cestou plovoucí zhrabky ve formě, řekněme, nerozpuštěných látek, ať to je, řekněme, brousky, toaletní papír a jiné nerozpuštěné látky, plus samozřejmě písky a případně štěrky. A v té biologické části čistírny se likviduje biologické znečištění, což jsou obecně nutrienty, což znamená látky typu dusík, uhlík, fosfor. Čistírna je vybavená i srážením fosforu, to znamená, že jsme schopni řešit i odstraňování fosforu z odpadní vody. Vše se uskutečnilo pod taktovkou společnosti Vodovody a kanalizace Kroměříž. Pro obec to znamenalo hlavně taková spolupráce s investorem a prostředníka, kde jsme vlastně dělali prostředníka mezi investorem a jednotlivými občany, a samozřejmě také spolupráce obce s investorem, protože mnoho tady těch kanalizací vedou v obecních pozemcích. Více než rok se vše budovalo. Staveniště bylo předáno 7. září 2020 a stavba byla ukončena předáním 15.10.2021, tedy zhruba rok a měsíc. Historicky v obci je jednotná kanalizace a VAK Kroměříž v projektové dokumentaci se rozhodl, že zůstane jednotná kanalizace, jenom se upraví tak, aby byla použitelná jak pro vodu dešťovou, tak pro vodu odpadní. Vše bylo podpořeno dotací. Cena 55,8 milionů korun bez DPH byla finální cenou této stavby. Získali jsme na ní dotaci ve výši 60% z uznatelných nákladů ze Státního fondu životního prostředí z evropských fondů. Čistírna je soběstačná, ale je nutno nad ní mít pravidelný dohled. Čistírna je kompletně bezobslužná, je takzvaně s dohledem, kdy předpokládáme každý den krátkou kontrolu, co se za těch 24 hodin na té čistině událo, typu jestli nám na přelivné hraně neuvázlo něco, případně jestli nedošlo k nějakému výpadku nějakého zařízení. Samozřejmě funguje i dálková kontrola. Jinak je kompletně monitorováno z centrálního dispečinku z Kroměříže i z Bystřice pod Hostýnem, kde skupina zaměstnanců z ČOV Bystřice pod Hostýnem tuhle čistinu budou vždy servisovat. Vyčištěná voda zůstane v katastru obce. Vyčištěná odpadní voda bude svedena zase zpátky přes výustní objekty do vodního toku Juhyně. Po dobu jednoho roku bude fungovat tzv. Zkušební provoz. Výše předpokládaných provozních nákladů vám v ten okamžik nedokážu říct, nicméně můžu s plnou zodpovědností říct, že náklady na provoz přesáhnou částku, kterou jsme schopni vybrat za stočné v obci Podhradní Lhota. Lidé teďky budou muset vlastně se tady na tu stávající kanalizaci nějakým způsobem připojit. Někteří lidé budou potřebovat projekty, a to ti lidé, kteří nejsou oficiálně připojeni, a lidé, kteří jsou připojeni, tak si musí zkontrolovat, jestli jejich kanalizace odpovídá, anebo je vhodná na přímé napojení, po případě udělat nějakou opravu, tak, aby byli schopni se napřímo ty odpadní vody z nemovitosti šly do kanalizační sítě. Obec nabídla občanům pomocnou ruku při zapojení do sítě. Tak obec zajistila pro občany, kteří nejsou oficiálně připojeni, tak zajistila projektovou dokumentaci a veškerou administrativní záležitost pro to, aby si mohli zažádat o připojení.
Zapojení občanů do vodovodní sítě čističky nese určitou námahu a náklady, ale všichni věří, že to přinese své ovoce. Do budoucnosti to přinese pro obyvatele hlavně pohodlí a pro životní prostředí samozřejmě čistotu vody. Z Podhradní Lhoty Markéta Plačková.